Dneska Martin Sedláček, který stojí za projektem Impropact. A vlastně s projektem Impropact přináší techniky divadelní práce do oblasti rozvoje lidských zdrojů. Ahoj, Martine. Ahoj. Co si pod tím představit? No, my vlastně s kolegou Pepou, s kterým v Impropactu pracujeme, tak jsme začali spolu dělat workshopy divadelní improvizace pro herce, pro lidi víceméně z ulice, který improvizace zajímala, který se pak třeba chtěli hlásit na nějakou hereckou školu. A tak mě to bavilo a mělo to takovou energii, kde v té době já jsem vlastně taky dělal konzultanta, trenéra, normálně soft skills, tak jako je spoustu konzultantů a trenérů, tak mě to, tak moc mě to bavilo a tak jiná to byla energie, že jsem si říkal, že bych něco takového chtěl dělat vlastně i na tom poli korporátním, že by to bylo super, kdyby to bylo uvolněné, bez napětí, bez nějakých zbytečných stresů, který často se točí třeba okolo toho, jestli jsou v prezentacích kolečka nebo čtverečky, tak jsme si řekli, že to vezmeme za jiný konec a vzali jsme techniky divadelní práce a začali jsme je nabízet tímhle směrem. Vznikli jste v roce 2008. Bylo tady něco takového předtím, nebo jste to vytvořili úplně na zelené louce? V podstatě se rádi domníváme, že jsme to vytvořili na zelené louce. Na druhou stranu jsme pak zjistili, že někteří naši kolegové z divadelní fakulty, byť z jiných katedr, dělají něco podobného a taky se vydali podobným směrem. Takže dneska, co vím, tak je tady minimálně jedna organizace, která dělá trošičku něco podobného. V něčem jsme unikátní, v něčem jsme podobní. Mm-hmm. Ty jsi vystudoval psychologii, vystudoval jsi DAMU. Mně přijde, že jsi to ušil úplně jako na míru, ten projekt, nebo to co děláte. Co si představit pod těma technikama divadelní práce, pro mě jako pro laika? Vlastně techniky divadelní práce jsou techniky, kterými pracují herci, kterými pracují režiséři s herci, kterými herce rozvíjí, snaží se studovat to dílo jako takové, formujou postavy, formujou to, jak vůbec to představení na konci bude vypadat. A to je celá škála vlastně zkušenostních, zážitkových a jiných cvičení, která my pak s oblibou a chutí přinášíme. Mm-hmm. Co všechno se tím dá rozvíjet v těch firmách? Nebo komu je to určené? To je trošku těžký, protože vždycky nebo takovým základním bych řekl předpokladem je tomu, kdo chce. Mm-hmm. Že tam musí být nějaká vůle, ochota si hrát, možná trošku třeba větší otevřenost novým věcem, novým zkušenostem. Ale co to potom rozvíjí, tak má to takovou vlastně poměrně širokou paletu kompetencí, které to rozvíjí od třeba klasických prezentací ve smyslu toho být schopen mluvit před více lidmi, být schopen vystoupit, umět pracovat s publikem, orientovat se na diváka, k tomu už se dostáváme pak třeba k zákaznické orientaci, kdy my rádi přirovnáváme tu orientaci na diváka k zákazníkovi a hledáme tam analogie. Pak ale třeba pracujeme s vyprávěním, učíme obchodníky a manažery vyprávět. A to se zase docela dobře, ten storytelling, jak se říká, vyprávění anglicky, tak se dá dobře použít třeba v obchodě, při prodeji, anebo při motivaci podřízených. Potom máme spoustu takových kurzů, které jsou třeba šity na míru, vyloženě se to role manažera, kdy vlastně ten manažer si vytváří sám nějakou vlastní roli na základě kompetencí, které potřebuje. Tak se vytvoří nějaká postava, kterou on se učí stělesňovat a pracuje vyloženě jako herec s touhletou rolí a pak dostane takový tu roli, kterou se bude moct vždycky oblíct, když bude v práci, byť třeba takový není úplně osobně. To portfolio vašich referencí je skutečně působivé. Mohl by si vybrat třeba nějaký jeden příklad, myslím ne konkrétně, ale klidně anonymně a popsat, co jste třeba s nimi dělali, jaké byly přínosy? Jedním z takových projektů, který se nám opakují a který děláme docela často, tak je Company on Stage, kdy to je vlastně někdy se to používá, tak já nemám úplně
rád, když se to hází do jednoho pytle s team buildingem, ale občas v rámci toho, abychom si i porozuměli, měli stejný jazyk s tím klientem, tak tohle slovo používáme, takže občas se to používá na takový jako budování nebo rozjezd a ten projekt je založený na tom, že na začátku se s tím zadavatelem, tou firmou, jejím HR, definujeme nějakou, jak by vlastně to představení mělo vypadat, jaký jsou jejich potřeby, co by, na čem by měli pracovat, to znamená, my nehrajeme s nima Rusalku nebo Hamleta, ale vlastně Company on Stage je projekt postavený na tom, že oni si vytvoří nějaký krátký etídy na nějaký téma ve skupinách, kdy mají k dispozici nějaký základní nějaký rychlokurs základních hereckých dovedností, aby uměli mluvit nahlas, aby se uměli pohybovat na jevišti, aby věděli, jaký má herec výrazový prostředky. Pak vytváří představení na téma třeba moje ideální prostředí, nebo co budeme dělat nově, nebo jak porazit konkurenci. A máme hranou, teda činoherní, i loutkovou formu tohohle toho. A to je něco, co se nám jakoby docela opakuje často a co ty lidi rádi si u nás vybírají. Martine, ty hraješ divadle Vzpomínek. Můžeš srovnat skutečné herce a manažery? Mm-hmm. Vlastně i díky tomu, že jsme dělali ty kurzy pro herce jako takový, tak myslím si, že ten hlavní rozdíl vnímám na začátku, nebo vůbec v procesu té práce, kdy ten herec se tolik neptá. Já vnímám, že třeba lidi z korporátů nebo manažeři mají za sebou hodně, když to řeknu tak pěkně, dělají spoustu věcí, které jsou zbytečné nebo které oni považují za zbytečné a mají vypěstovaný velký odpor k tomu dělat zbytečné věci. A dokonce bych řekl, že a priori všechny věci pokládají za zbytečné, než je někdo přesvědčí, že to tak není. To znamená, že na začátku, my když chceme něco dělat s manažery, tak jim opravdu musíme vysvětlit, k čemu to cvičení slouží, co si z něj odnesou, někdy musíme říct, jak dopadne a co tam zažijou. A to ten herec nemá. Ten herec do toho jde úplně čistě a daleko víc v tomhletom sám pracuje. Nepotřebuje takovou velkou motivaci na úvodu, protože tím, jak si prošel hereckou školou a prošel si prací pod mnoha režiséry, tak ví, že to k něčemu vede a jde do toho tak jako žíznivě. Zatímco tady my, když přijdeme, tak musíme opravdu na začátku v těch lidech otevřít tu hravost a přesvědčit je, že to k něčemu bude dobrý a že když budou otevřený a když budou zároveň u sebe a sledovat, co se v nich odehrává, co se odehrává mezi nima, takže ten výsledek se dostaví. Mm-hmm. To je takový, bych řekl, hlavní rozdíl, který tam vnímám. Mohl by si říct třeba nějaký konkrétní příběh, co se vám povedlo, co tobě se třeba líbilo, když jste s někým spolupracovali? Jeden takový příběh, který mám opravdu rád, tak to bylo, když jsme spolu pracovali pro jedno IT oddělení velký nadnárodní firmy. Už na začátku ten manažer byl takový, jako říkal, ale víte, to jsou lidi z IT. Ono to nebude tak snadný, jak si to představujete. A nakonec jsme opravdu dlouho pracovali s tím, že ty lidi se jenom pohybovali, jenom chodili, bylo tam pár úplně banálních her, ale bylo postupně vidět, jak se uvolňují, jak z nich ten stres opadává. Ještě jsem zapomněl říct, že když jsme začínali, tak den předtím se dozvěděli, že na evropské úrovni té společnosti je veliký propouštění. Zrušili několik národních poboček a většina té práce bude přesunutá tady na tuhletu pobočku, která zůstává. Takže přišli opravdu hodně stresovaní, hodně rozlobení lidi. Vím, že jeden pán přišel a říkal, kde je tady ten raut? Já si vezmu chlebíček a jdu domů. A takže ten úvod byl opravdu takový, že tam takhle seděli, máme to ještě nahraný na videu, jak tam na začátku, takhle všichni sedějí, úplně zavřený a na konci se fakt odbourali a taková moc hezká zpětná vazba byla, že někdo říkal, že to bylo lepší než ty motokáry. Tak to je, tak, překonat motokáry. Tak to jako je pro nás to, ale opravdu to kvitovali. A dokonce pán, který říkal, že nesnáší divadlo, tak na konci toho workshopu říkal, že teda s tou manželkou příště půjde. Hezký. Tak to bylo taky hezký. Takže.
Máte nějaký plány do budoucna? Chystáte třeba něco nového? My vlastně tak jako pozvolna naším snem je, kdyby se nám podařilo víc třeba zavíst nějak jako pravidelný nějaký Campanion Stage a jednou udělat festival Campanion Stage, aby si ty firmy pak nehrály jenom sami pro sebe a nebo pro svý blízky, ale udělal by se takovýhle festival, tak to je to, co by se nám líbilo, ale to je taková vzdálená vize, ke který se posunujeme. Teď, co tak jako nás baví a čím se snažíme si otevírat dveře, tak je to vyprávění, s kterým pracujeme a který nabízíme. Mm-hmm. Mohl by si ještě, ty jsi zmiňoval, že ti lidé musí být otevření něčemu takovému, mm-hmm. když s nimi začínáte spolupracovat. Kdo vás typicky oslovuje, nebo jak to vypadá ten prodej třeba z vaší strany? No, buď nás oslovuje HR, jako takový, skoro vždycky je to HR, ale buď si nás vybírají opravdu jako velmi, velmi selektivně, jako takový třešničky na dortu, mm-hmm. řekněme pro skupiny manažerů, kteří už zažili úplně všechno, jezdili na koních a potápěli se a střílili po sobě plastovýma nábojema a vařili společně a vlastně si zkoušeli všechno a tohle ještě nezažili, tak jsou to opravdu ty top manažeři, většinou je to pak v angličtině, který si něco takového chtějí zažít, tak to je jedna skupina. Potom jsou to často jednotlivé oddělení, vyloženě, když někde už jsme u nás vědí, tak se na nás obrátí, že třeba by se jim tohle líbilo, že by se jim líbilo určitým prodejcům, kdyby se naučili víc svoje produkty balit do nějakého příběhu, tak nás osloví a my pak s něma pracujeme vyloženě na tom, jak to, co oni prodávají, tak jak kolem toho vytvořit nějaký příběh, který by zase byl zajímavý pro jejich zákazníky a jak ho organicky vyprávět. Mm-hmm. Jsme se hodně bavili o té divadelní práci, to znamená o tom DAMu. Jak v tom funguje ten psycholog v tobě? Vlastně se to tak docela potkává tím, že i ten psycholog v tom neustále je, řekl bych, že díky té psychologické zkušenosti nebo té trenérské zkušenosti, tak dokážu možná překládat z toho divadelního jazyka do toho jazyka těch korporací. Zároveň i jako psycholog se snažím vnímat, co se vždycky v těch lidech odehrává nebo co se odehrává mezi nima a umožňuje mi to dávat možná nějakou lepší zpětnou vazbu. Mm-hmm. Takže takhle taky jsem si odsadil svoje doby na assessmentech jako hodnotitel, takže v tomhle mě to pomáhá pak, když tam vidím něco, co třeba nefunguje, nebo jinak tak využít ty divadelní metafory k tomu, abychom pak dali nějakou zpětnou vazbu, která bude relevantní vyloženě k tomu danému biznesu nebo fungování týmu. Uh-huh. Když projdou ty lidé nějakým tím vaším kurzem, je to nějaká zkušenost, kterou si sebou nesou, ale jsou tam i nějaké třeba praktické věci, které se naučí a můžou si je potom používat dál v tom svém životě. Jestli by si třeba něco nezmínil takhle pro diváky, co si můžou vyzkoušet, pokud je to zaujalo třeba. Jej. No, já myslím, že se tam třeba se tam naučí pořádně vzdychat, což je, nebo si dobře vydechnout, což je taková jako první věc, kterou pracujeme, abychom uvolnili bránici, tak co si můžou diváci vyzkoušet, je třeba opravdu na začátek pořádně vydechnout, ale je k tomu dobrý, když je dobře rovně trup. Jo, tady nesedíme úplně ideálně. Což nejsou zrovna tyhle ty křesla na to dopálení, ale když takhle se člověk pořádně narovná, tak je důležitý, aby předtím, než si chce pořádně vydechnout, tak se musí dobře nadechnout. A takže se nadechne, potom takhle hluboká pusou na hlas. Jo, to je ono. Ještě klidně dodat 2-3 na konec, na závěr. Jediný úskalí tohohle cvičení je, že to je velmi příjemný, velmi užitečný, ale zároveň trošku návykový. Mně se stalo, že jsem jednou dobíhal tramvaj, byl jsem udejchaný, když jsem jí doběh, tak jsem se chytil. Zhluboka jsem se vydechnul a pak jsem viděl tu paní pod sebou vyděšenou, která úplně nechápala, co já si tak užívám. Tak se jí omlouvám. Super, díky. Praktické cvičení. Je něco, co by ještě mělo zaznít, na co jsem třeba zapomněl? Já myslím, že
Že ne, jenom vnímám, že je, i jak se to posouvá, tak se na nás lidi obrací víc a víc, mm-hmm. že to je hodně, naše produkty nejsou úplně takový jako řadový, ale je to trošku odvaze na úrovni těch HR sáhnout po něčem takovým. Když mají vedle sebe prezentační dovednosti, s kterými neudělají chybu, tak mít tu odvahu, aby si místo toho třeba vybrali vyprávění, tak jenom možná jsem chtěl podpořit všechny tímhletím, aby tu odvahu měli. Ještě mě napadlo, ty jsi mluvil hodně o těch velkých firmách, ale fungujete i s malýma firmama, nebo pro jakou velikost firmy je to třeba určený, kdo si vás může objednat? No, objednat se nás může kdokoliv, ale zatím se nás teda objednávají spíš velký firmy. I když už máme takový dvě, tři vlaštovky menších firm a máme taky dlouhodobě, třeba pracujeme pro domov seniorů v Gdyni, že taky jako ne vždycky to jsou velké korporace, někdy jsou to vyloženě neziskovky třeba. Perfektní. Díky moc, že jsi udělal čas, že jsi přišel. Slyšeli jste, že i divadelní techniky mohou pomoci v rozvoji a v řízení lidských zdrojů. Každopádně si zkuste pořádně vydechnout a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.